Takže, teď máme zničit bunkr. Tohle jsou slabovy. Slabovy bazrdi, naše letecká podpora. A máme zničit kanon. Tohle silový pole chrání přístup k Angelovi. A to silový pole se vypne až ve chvíli, kdy pořešíme bunkr. Takže to byl jeden autokanon a ještě jich tady zbývá 11. Nedoporučuji chodit nahoru, nedoporučuji být tady. Nahoře to bude samej loader. Úplně nahoře to bude samej loader a tady je laser. Tady v tom se čas od času zapne laserový pole. Takže... co můžete, bude nejlepší sestřelit tady takhle ze zdola. Tam nahoře vlastně zapli lasery. No, nahoře na tom ochozu jakoby. On Brick jenom křičel, ať si na ně dávám pozor, ale já tam vůbec nejsem, takže... teoreticky se tam těm laserům můžete vyhnout, pokud budete na bednách postavený. Nahoře na bednách. Problém je v tom, že tam jsou loudři a jako dávat bacha na to, aby vás nesestřelil nějaký loader. A dávat bacha na lasery a na autokanóny a na všechno možný. Tohle je bezpečnější metoda. Možná mohlo být vidět. Ne, teď se nezapne, oni se zapnou jen někdy ty lasery. Jo, tamhle říkám, tam jdou loutři, takže... naše bezpečí nade vše. Bazrdi to tam nějak musí zvládnout. Tady jsou vending machines, takže samozřejmě o náboje nemusíte mít strach. Otravuj tam. Takhle jsem si troufnu. Tak
Oh, Exploder. Schodek dolů. Wow, power loader. A teď tam běhají ty lasery nahoře. Jsem ještě furt u schodů. Tady ještě furt relativně bezpečno. Tamhle jeden autokanon. Wow. Tady někdo odbouchnul. Když říkám, že to tu není bezpečný, mám tím na mysli, že to tu není bezpečný. Transfusion, ale to vůbec nevá. A teď vidíte ten laser. Ještě jeden. Lasery, bacha. Wow.
my humble shop. Nothing like a good sale. Pleasure doing business. Caviar Emptor. Good luck. Sadie. High quality, low price, and no question asked. Remember, we're always open. Tak. Autokanon je hotový.